Tady doma mě se podívám nastavit, tak rádi Řeknu, Cože? já si můžu vypavit hrozně moc věcí, kámo. Nic, že už nahrává. Ne, tak ne. U mě to nefunguje. Taky ne. Nebo jakoby, to je jenom Hej, poslední vypni 30 si jeho dní. Stream Plus, Tak to je dobrý poděl. Proč? nebo aspoň si to dej. Víš, jako rekord máme, že máš nekonečný těch tiketů, ale ono to mělo být takové, že můžeš reklamovat věci. Co je? Kvůli čemu? Jo. Jakože třeba to si koupil před 5 lety, tak se taky můžeš jako refundnu. Ale to mi nejde. Napiš Rohlíkovi, že je zmrt. Halo? No... To by se doseká. Jo. Hej, tohle... Teď ne. Máš hoši, takže nahraješ tady customky. Teď je poznáte od toho. Můžete dáte like odběr. Nemluv prostě. Kalinko, No? nemluv prostě. Je. Jdu sám, no. Tady někde. But my liver, she but can deliver the village is. Já budu hrát to, co hraje ten Rohlík za kombo zbraní. A jak víš, co bude, co hraje? On mi říká, co hraje v reloadech. Hraje mamutku a gatekeeperku. OK. Jo. Teda to není vylutěný, tak bych ještě chvilku lutil. A těžil matro. A pojď. Tady bude ten, ne? Tam zkusíme vyfajtit kapitota. Tady u nás, u mě. Kdo? Tam vypadá to na rohu. Je to... Je to duo, no. Já jdu. Já vidím. The Just Scared. Je krak. Pomoc. Pomoc. Klučí tam. Nejsi nemáš. Nevěděl, co tam. Záda někdo. Ne. Help. Jdu. 15 jenom. 38. Tam jedno. Nebo... Já jsem dát. Kreklej. Jedno. Nice. Jo, Dáš mi na bedo a jsem jde do sniper, prosím. mám 0. Nechám padne, jo? Je u nás přímo.
Mám něco? Míří před. Já to fajte. To je těžké právě. Letní kapik. A kde? No, tady úplně. Crouch, crouch. Dead! Nice, kámo, jak jsem mu to rozbil a to podal. Značí Free Fire. To je nejlepší. To mi tady ještě jede. Pozor, ten pít. Já vidím. Crouch, U mě. vidím tam. Tady mají exotiku. To je kapy. Nebo rohlík. Jo, to je kapy a rohlík tady. Jeden crack. Dal. To fighting. Mě kapy nebo rohlík. U mě oba. Kapy, kapy. 70. Dead, jeden, kapy, dead, kapy, dead. Ten chlapec za mnou. Pohodě. Je tam další, ne to je DNF nějaký. A tady je i ten chvejčí. Kámo. Tady je kapy, nech mi tam. Sorry, já jsem psal. Do co jsou? Musím dát. 103. Ne, mě vydal. 23 white? Má jedno. Dar. Nemůžu ti, sorry. Red. Jo, počkej, ne, ještě ne. Dávej. Až nabedu punkty, mám 2 jenom. Dám. Bacha. Ještě můžu. Tady. Kapy a rohlík. Do 19. 21. Bacha. Crack, dead, au. Musí dát to. Nejdu. Já ho tady je zase. Musím ho ukapit. Ne, tady kemp. Pozor, kempí tady. A je tam někdo. Má mě na list. Rohlík. A je chvejčí. Ne, nechoď ho. A já jsem dát. Jsem musel dát. Jdu k němu, jo, jeho lůd. Kde další ty? Musím dát. Dát? Nice. Má pumpu, prosím. Nevím. Nevím. Nebo měl, nevím. Máš náboj do pumpy? Mám. Tady je kapy, pozor. Tady je něco moje. Tady, pozor. Tady přímo, před náma, tady, vidíš ho? Tady. Nice. Kristián! On má exotiku. To byl Kristián. Hej, Už mám dát Kristiána. pozor, máme exotiku. Pozor. Mám jedno, nemáš něco? 10. Kristián. Dělej. Dělej. Jdou pryč, jo. Dobrý, nejdou.
Šus. To jsme tě mám zabili, my jsme nevěděli, že jsi to ty. No, sorry. A dobrý, já jsem zabil stejně. No já jsem zabil. Já mám karty, jo, bacha. Dostal do bílý, fajn, 40. Já jsem dostal hrozně. Ale já jsem zabil toho. Mě jsi zabil taky. Žal? A tebe jsem nechtěl. Jednoho dát? Kdo? Záda? Pojď ke mně. Pojď rychle sem. Záda. Mám šoky čas. Nedváme ten, jo. Karpy. Pozor, on tam kempí. Pojď sem, tady máme boxy. Rychle, pojď. Hej, Kalinko. Já to nedám. Hej. Nevidím. A utek, či jo? Ničíš? No, ještě rychle. Tady mám. Hlídám oči. Já jsem zabil Kristiána. Já vím. A ty spechtíš? Jo, spechtím. A koho? Dana. Nice. Oni jsou jako by nad náma furt. Teď je před, jakože u vás. Že je vevnitř, jakože je přesně nad náma. Dávám šok. Ne. Já marknu. Dělej 3. Ještě čilujeme. Dáme. Jdu ještě. 20. 19, help. U mě kapy. Help. Co děláš? Dead. Nice. Tam byl pozor. Nice, Jdi do zóny. Už si nemůžeš spawnovat? A jo, nemůžeš. Šok. Šutni, fakt, šutni. Dej mu to. Ještě do mě, tady jsem J-box. Ty nešpatlej. Počkej. Zaboxuj se. Čuj toho záda. 220. Já odmarkuju. Jana. Ale my s kámošem ty customky, jo? Čau. Kámo, prostě mě... Hej, proti tobě je 1 duel. Zabiješ duel a vyhrál to. Pojď tam,
dej do zóny. To, Klidu, počkej. mám odkoudit. Kde mám odkoudit? Teda. Dost! Duo, jediný duo. Ty solo, dozabij ho. Podkopej ho, rychle, podkopej ho. Ještě. Dáváš. Jo, jeden jde. Nice! Pojď, vydej to nám. Dej si to. Dej si fist. Jsem posral. Vydej to, Spinner, ty si bačka. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo a doufám, že dáte like, odběr, Kalinka, nejlepší hráčka a čau.